Takže dobrý den, já vás vítám u hry Shakes and Fidget a teď vám ukážu jednu postavu, kterou dávám do soutěže. Si zapneme internet. Je to na světě 3. Jmenuje se Arias. Je to úroveň 121. Cech má takovýhle. Já se omlouvám. Tak jsme to prohráli, no neba. Co máme takovejhle, kapitán je můj brácha, to jsem já, to je moje máma, to jsem já brácha, no tak. Můžete jít i tady z toho cechu i pryč, je to na vás, jo. Tady máme pekální mimozemšťan, tady máme strašidlo. Nemůžu porazit to pekelného mimozemšťana. Někdy ho dám, někdy ne. Když ho dávám, jakože se vyhýbám a tak to je úžasný. Ale teď ho nedám. No nic nejde. Zkusíme to z toho strašidla, jestli to porazíme. Jsme vyři, ale je to jenom na vás, teda můžu darovat 29 hub. Hospodu VCčko vám ukážu. To mám takovýhle, Euro 5. Už to budu mít skoro plný, no skoro. Už tam ne. A ono to tam bralo. No, aspoň něco. Tak. A to bude asi všechno k dnešnímu dílu. A já se s váma loučím. A nebo počkejte. Kdo chce tuhle postavu, ať mi dá odběr plus like a plus komentář, nějaký dobrý vtip. A ten nejvtipnější vtip, který vyhraje, který mě hodně rozesměje, tak ten bude mít tuhle postavu. A to je pro dnešek všechno k dnešnímu dílu a zatím čauec.